Tady vidíte, jak silnice vypadala na začátku května. Tehdy začala kompletní rekonstrukce průtahu Českým Meziříčím. A takhle vypadá dneska, kdy se po téměř 5 měsících otevřela. No tak je to úplně velký rozdíl, protože samozřejmě, jak vidíte, silnice je dneska hladká, dá se uklidit, dá se zamíst, dá se umýt, protože samozřejmě díky právě ty dopravě do Cukrovaru tady samozřejmě občas dojde k tomu, že se ta silnice tady zameže, že se z toho nějaké auto upadne, tak bude to muset se uklidit. No a obrovský je znát, že není rámus, protože když jede ten nákladňák, který je prázdný s těma nástavkama, tak to dělá rámus a teďka vůbec nic, teďka slyšíte jenom šumění kola a neslyšíte žádný rámus. Nová je kompletní vozovka, asfaltový povrch, chodníky a dokonce i kanalizace, kterou ze svého zaplatila obec. Ten úsek je dlouhý 1,3 kilometru a ten úsek stál 18 milionů korun a je to vlastně i včetně mostu přes dědinu, který je dlouhý 25 metrů. Jedná se o celý průtah obcí. Silnice je tady hodně vytížená a to především kvůli cukrovaru. Cukrovar má kapacitu 8 000 tun řepy za den, což odpovídá zhruba 250 kamionů s řepou tam, 250 kamionů prázdných zpátky, tak to, když se vezmeme na 100denní kampaň, tak je to kolem 50 tisíc kamionů, k tomu kamiony s cukrem, z melasu a podobně, takže můžeme říct, že se to blíží 100 tisícům kamionům za ten rok. I proto cukrovar část nákladů zaplatil. Zbytek peněz doplatil Královéhradecký kraj i díky dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury.